Právě jsem dokončil svou ranní rutinu s tím, že teď mám úplně fakt vyhrazený čas a všechno svoje úsilí na to, abych natočil tohle video. Tohle je vlastně moje první video na YouTube, kdy vlastně já chci popsat co nejvíc do detailu nějakým způsobem moji cestu, celkově moji cestu na sociální sítě a nějakým způsobem prostě i moje problémy. Jak jsem vlastně k tomu všemu přišel, jak jsem vlastně začal a proč to vlastně dělám, jaký mám prostě problémy, jaký jsou plusy, jaký jsou mínusy aktuálně. A vlastně trošku rozebrat tu moji cestu, jelikož to, že já točím na sociální sítě, není vlastně jenom o tom, že točím prostě pro nějaký jakoby, čísla nebo tohle. A jednak to je určitě proto, že se tím nějakým způsobem živím, je to nějaký podnikání a hlavně další věc je ta, kterou to úplně prvotně začalo, že stále se chci dostat do Gymsharku s tím, že si myslím, že je to dost zajímavý, protože ještě nikdo z Česka vlastně tady nemá sponzora Gymsharku, všichni jsou fakt jako upjatý jenom na ty české značky a já jsem prostě urputilej v těch věcech. Chtěl bych se tam dostat jako první Čech. Takže vlastně tohle je taková, abych řekl pravdu, taková vlastně úplně největší taková ta startovací čára, kvůli který jsem vlastně já začal točit na sítě. Vlastně ty sítě celkově začaly fakt jako nevinně, protože já jsem prostě bylo ráno, vstal jsem, klasicky jsem si vzal telefon do ruky a začal jsem scrollovat s tím, že jako scrolluju a najednou mi prostě přišel příspěvek od Gymsharku, že nabírají nový atlety, jakože do toho jejich Gymshark klubu, s tím, že tam byly nějaký podmínky, takže já hned to ráno jsem si prostě řekl, tyjo, tak to chci prostě, jako já už jsem na tím přemýšlel další dobu. Už jsem to jako vždycky nadhazoval kamarádům a takhle. A teď prostě, když jsem si jako všiml toho příspěvku, tak jsem si řekl, jako tyjo, tak mě to úplně volá, jako normálně prostě jsem to nedávno řešil a prostě teď mi to ještě jako přišlo takhle na ten feed můj, tak jsem si jako řekl, tak jako tyjo, super, jako tak prostě asi se to děje, protože se to má dít, že jo. A vlastně hned to ráno jsem si začal prostě plánovat to, že prostě jdu točit a byl jsem fakt jako, že jsem měl klapky a vůbec jsem jako neměl nějaký systém, vůbec jsem neměl nějaký jako plán toho, jak to vlastně všechno začnu, že to vlastně není úplně jednoduchý začít točit na sociální sítě, aby člověk vlastně udržel nějaký postování, nějakou tu disciplínu, jelikož to denní postování taky není jako o tom, že to třeba přinese nutně víc čísel. Já třeba postuju každý den a určitě to není o tom, že bych tamhle jako rostl. Je v tom určitě konzistence, je v tom disciplína a tím, že tam je ta konzistence a disciplína, tak to prostě logicky roste, to je takhle úplně se vším. A vlastně také jsem začal už v zimě s tím, že v té zimě to fakt jako, když se na to podívám zpětně, tak to nebylo vůbec jako kvalitní, já jsem tam de facto na ty videa nemluvil a bylo to hodně o tom, jako že vlastně jako točím nějaký content, točím nějaký jako virální reels, s tím, že doufám, že prostě se nějaký reels jako chytne a že si mě třeba všimnou. Ale dneska prostě po půl roce, přes půl roku už vím, že to fakt jako není o tom, že to není o číslech, je o tom vlastně zapůsobit a udržet si tam přesně tu konzistenci a udržet si tam nějakou tu časovou osu, kdy ty lidi vlastně jsou nějakým způsobem v povědomí a jsou jako napojený s tím daným tvůrcem. A to jsem si jako taky uvědomil až prostě teďkon, kdy už se nějakým způsobem chystám na nějakou jako vyšší frekvenci toho, co dělám. Tu zimu jsem točil nějaký necelý 2 měsíce, že to bylo fakt jenom o tom, že jsem si to jako zkoušel, že to byla nějaká i jako 66-denní challenge, takže to nebylo úplně o nějaký úplně nutně konzistenci, bylo to fakt jenom o tom, že jsem udržoval nějaký podmínky, které oni tam jako měli pro to, abych vlastně mohl být v nějaký tý jako soutěži zapojený, takže jsem prostě nepoustoval každý den, bylo to jako o tom, že jsem občas dal i fotky nějaký. A to bylo, myslím, že od nějakého ledna do března a přesně v březnu já jsem byl ve čtvrťáku a začaly mi přípravy na maturitu. Takže já jsem musel všeho nechat, prostě jsem se musel jít učit na maturitu, už jsem to trošku musel brát vážně a vlastně všechny sociální sítě jsem v tu chvíli fakt jako vypustil, fakt jsem jako si řekl, že pokud na to chci najet znova a pokud prostě chci pokračovat v tomhletom, tak teď fakt musím to nechat a musím se jít fakt jako učit a připravovat se na tu maturitu, abych vlastně mohl potom jít a točit ty videa naplno, jako to dělám teď. Každopádně po nějaký tý přípravě na tu maturitu jsem úspěšně odmaturoval a teďkon od června jsem se vrhnul na to, že prostě každý den postuju s tím, že
tvořím na sociální sítě. Tvořím tam už teď, říkám, necelý 4 měsíce a začínám to prostě brát víc a víc vážně od té doby, co jsem začal postovat, a už to není prostě jenom o tom, že neberu to už jako úplně takový hraní. Samozřejmě, že mě to baví a naplňuje mě to, ale už to prostě posouvám to každým dnem nebo prostě každým týdnem na nějaký vyšší level a snažím se být v tom opravdu profesionálně, chci mít nějakou vizitku za sebou. Musím říct, že od toho června, kdy jsem vlastně začal postovat konzistentně každý den a trošku to jako rozjel, začal jsem celkově mluvit i na ty videa. To pro mě byl extrémně velký problém, protože já jsem byl vlastně do té doby úplně jako takovej odtažený od všech, prošel jsem si prostě fázema, kdy jsem se přestal bavit s hodně lidma a nechci říct, že toho lituju, ale bylo to, že jsem se fakt jako hodně uzavřel do sebe a udělat video mluvící s nějakým voiceoverem třeba prostě to první video, to prostě pro mě bylo jako hodně těžký, protože jako namlouval jsem to fakt, že třeba 2 hodiny s tím, že to nebylo vůbec jako přirozený, bylo to fakt jako hodně kostrbatý a nemluvil jsem tam jako úplně ideálně, ale je to cesta prostě, je to normální, to k tomu patří. Každopádně byl to hodně problém v začátku s tím mluvením, hodně jsem jako mluvil rychle, mluvím občas i dneska a to byl takový jeden z prvních problémů na těch sítích, co jsem jako vyskytl. Já jsem vlastně třeba první prostě měsíc a půl, první 2 měsíce hodně jako experimentoval, furt jsem jako nevěděl, samozřejmě experimentuju i dneska, podle mě se experimentovat má furt, máme se učit furt celý život a já se to držím a držet se toho budu jako celý život. První 2 měsíce hodně byly o tom, že jsem zkoušel, že jsem točil nějaký jako různý videa. Zazněla tam i soutěž u mě na profile, který prostě do dneška lituju, protože to není styl, který já chci dělat. Určitě si nechci kupovat sledující za nějaký věci a byla to hodně věc, která mě ponaučila a jsem za to extrémně rád, že jsem si tím prošel. A vlastně jako nelituju vůbec jako ničeho, co jsem třeba jako vydal zpětně, i když prostě to jsou jako fakt někdy i hrozný jako příspěvky, tak toho opravdu nelituju a nikdy bych to nesmazal, jelikož opravdu mě to jako posouvá a vidím za sebou nějaký ten progres. Když to budu mazat, už to bude zase nějaký narušování a to nechci prostě takhle dělat. Je hezky vidět pak nějaký ten progres, takže za to jsem jako hodně rád. Co jsem se dostal k tomu 3. měsíci, teď prostě o těch prázdninách, ten srpen, tak jsem trošku přešel na to, že vlastně je to fakt jako o tom budovat na těch sociálních sítích nějaký svoje jméno, nějaký prostě osobní brand, svoji značku a prezentovat se tam jako Ondra Černý, který prostě je jenom jeden, každý jsme nějaký a každý se prezentujeme jinak. A hodně teď jsem ten můj jako content přetvořil v takový jako to, že fakt jako si budu svůj osobní brand, hodně ty videa jsou o mojí proměně, hodně směruju teď i na ten coaching, jelikož vlastně dělám něco, co mě baví a reálně to i chci dělat, pomáhám díky tomu i lidem, kteří o to opravdu stojí a kteří prostě mají drive, který se chtějí nějakým způsobem změnit, takže pro mě to je určitě teď fakt asi nejvíc, co může být. Celkově se jako snažím vybudovat teď takovou tu komunitu, jelikož si fakt jako myslím, že je to o tom, že chci, aby mě lidi znali, protože jsem nějaký a takovej a nechci, abych byl jenom nějaký tvůrce jako virálních reelsů, který jako za sebou nemá žádný jméno. Jako chci hlavně inspirovat a celkově si jako užívat ten svůj život díky těm sítím, jelikož mě hrozně baví natáčet, mě hrozně baví stříhat, baví mě cvičit celkově ten lifestyle, co jsem si vybral, jsem za něj extrémně vděčný a vůbec jako nelituju toho, co jsem jako všechno udělal, čím jsem si prošel vlastně. Ve finále teď si fakt jako uvědomuju, že všechno, co se jako mi odehrálo za tu dobu, bylo fakt jako podstatný a fakt důležitý, protože bych možná nebyl teďkon tady, kde jsem. Co se třeba týče teďkon září, jak bylo, musím říct, že to pro mě byl asi nejtěžší měsíc, co se týče nějaký jako morálky a disciplíny a takového toho osamostatnění. A bylo to pro mě hodně obtížné v tom se jako tak jako postavit na ty vlastní nohy. Na druhou stranu zvládl jsem to, jsem tady, žiju, nejsem mrtvej. A myslím si, že jsem to tak jako hezky přešel. Prostě život nám připravuje různé zkoušky a těch zkoušek za můj život bude určitě ještě hodně. A já jsem na to připravený a je to fakt jenom jako o tom to nějakým způsobem jako fakt jako přejít. Několikrát prostě se mi děje to, že přes den prostě fakt nevím, co mám dělat. Že prostě prokrastinuju, že prostě dělám úplný jako nic. A kolikrát si jako říkám, že jsem fakt jako nejhorší, že jako co to jako je, že jo? Že vlastně jako tímhletím se jako nikam nedostanu.
ale fakt si jako uvědomuji, že to k tomu patří, že to je úplně normální, že nic není jako dokonalý a mnohdy to, co se prostě vidí na těch sociálních sítích, tak fakt jako je fake. Jinak jsem tady zmínil to, že jsem fakt jako extrémně vděčný za to, jaký jsem si vybral životní styl, jaký jsem si vybral jako lifestyle, i když prostě občas poslouchám od některých lidí, že prostě to třeba přeháním a já tomu rozumím, občas to fakt jako přeháním, ale je to něco, co mě extrémně naplňuje a za to jsem neskutečně vděčný. Začalo to tím, že jsem hrál fotbal, byl jsem prostě takovej jako rozlítaný, neměl jsem úplně jako takovou tu stabilitu v té hlavě, v tom, že jsem jako byl hodně jsem se nechal ovlivnit jako ostatníma, byl jsem prostě hubený, neměl jsem vlastně žádný respekt vůbec jako na moji osobu. A sám jsem měl jako problém se sebevědomím, byl jsem hodně jako nevyrovnaný sám se sebou, s tím, že jsem prostě fakt se cítil hrozně, pamatuju si to, teď na to vzpomínám. Přímě si nedokážu představit, kdybych teď mohl být, kdybych do toho fitka třeba tenkrát nešel. Já jsem jako celý život byl sportovně založený, fakt jsem jako si na tom zakládal, vždycky jsem prostě jako rád běhal, vždycky jsem prostě se hejbal, lezl jsem po stromech jako malej a zkoušel jsem různý jako koníčky, když jsem byl fakt jako malý a vždycky mi něco nevyhovovalo, vždycky jsem prostě vydržel u něčeho jenom chvilku a pak se objevil fotbal, který prostě mi utkvěl prostě v srdci, bylo to pro mě úplně to nejvíc, co mohlo být. Tím, že já přes ten fotbal jsem si prostě prošel několika fázama a byl jsem prostě extrémně jako, říkal jsem si jako tyjo, tak jako pecka, jako to, jsem fotbalista, můžu prostě všechno. Měl jsem prostě samozřejmě taky takový ten sen, jako hrát v Premier League a tohle. A hrozně jsem jako si myslel, že se jako lepším. Měl jsem takovou tu první fázi, kdy jsem hrál prostě za nějaký vesnický klub a fakt jsem se jako zlepšoval, fakt jsem na sobě pracoval. Chtěl jsem jako být nejlepší, taky jsem se dostal do vyššího klubu. Furt jsem se nějak zlepšoval, už tam prostě nastala taková ta rivalita, už to tam bylo takový trošku horší, co se týče té komunikace a té týmovosti, si myslím. Pak jsem se právě dostal ještě do vyššího klubu, kde už byl nějaký jako systém, kde už prostě to fungovalo fakt jako na vysoký úrovni. Tím, že pro mě bylo extrémně těžký se tam jako stotožnit s tím systémem, prostě s tím, že jako já jsem nevěděl vůbec, pak už byl jsem v takové fázi, kdy jsem jako nevěděl vůbec výsledky, kdy mi to přišlo všechno takový stejný, stereotypní, tréninky byly stejný, vůbec jsem jako neměl takový ten drive na to se zlepšit, vůbec prostě, už mi to prostě neříkalo ten fotbal tolik, co mi to říkalo předtím. Prošel jsem si tam fakt jako peklem, co se týče jako nějaký jako psychiky. Tím chci říct, že ta psychika mě fakt jako narušila všechno. Protože jakmile ta psychika byla už horší, tak já jsem přestal jako podávat nějaký jako dobrý výkony. Už to prostě bylo o tom, že to se mnou šlo spíš z kopce, než abych jako rostl. A celkově to jako bylo fakt jako těžký období, pral jsem se já sám se sebou hodně, neviděl jsem vlastně, co budu dělat, jestli teda na ten sport fakt se jako vykašlu, jestli prostě skončím tak, že budu chodit po škole na Inter, jelikož jsem byl na Intru a tam prostě budu hrát hry, protože jsem si taky tím prošel, hrál jsem prostě na Intru hry, vůbec jsem se neučil. Hodně to bylo i o tom, že jsem jako v tu dobu naháněl holky, hodně jsem se jako prál s tímhletím a určitě to taky nedělalo dobrotu s tím, že jsem vlastně nevěděl, co chci, vůbec jsem neměl takovou tu vizi, takovou ten chtíč k tomu vlastně se někam posouvat, protože jsem honil holky, honil jsem prostě hry, nějaký prostě akce, kde se prostě pilo, chlastalo. Byl jsem prostě takovejhle a tohle to byl můj životní styl. Byl jsem prostě často nemocný a hlavně jsem prostě byl nespokojený sám se sebou. Byl jsem prostě nevyrovnaný sám se sebou a jsem hrozně rád za to, že se to změnilo. A řekl bych, že se to změnilo hlavně kvůli tomu, že jsem už jako nechtěl poslouchat od lidí to, že jsem nějak jako hubenej. Na fotbale jsem hlavně neměl žádnou sílu a vůbec jsem jako nebyl nějakým způsobem atraktivní, vůbec jsem jako, fakt jsem si připadal, že jsem jako ošklivý, že mě nikdo nechce, že si nikdy nenajdu holku. A pak, když jsem se začal vídat s mojí aktuální přítelkyní, tak to vzniklo o tom, že jsme se vlastně vídali, mezi náma to nějak nedopadlo. V tu dobu jsem si prostě řekl, že se sebou půjdu něco dělat, že ji ukážu, jako, že prostě celkově všemu jako ukážu, že se jako změním, že udělám nějaký progres. Zkrátka v tu dobu to bylo fakt jako o tom, že jsem se zaměřoval hlavně na tu fyzickou stránku, na ten vzhled, na to, abych jako teda jako nabral nějaký ty svaly. Vůbec bych si v tu dobu neřekl, že budu někde tady točit nějaký videa a celkově dělat to, co dělám teď. Fakt jsem si jako myslel, že budu takovej ten klasický gym rat, prostě co bude tam zvedat
a nějak tak jako žít. Neměl jsem vlastně nějakou svoji vizi vůbec jako do budoucna, co bych chtěl dělat, furt jsem jako byl takový, že jako, co teda jako vlastně budu dělat. A hodně jsem se prostě přes nějaký rok a půl ve fitku změnil po fyzický i vlastně mentální jako stránce. Hodně mi to fitko jako naučilo to, že vlastně lidi okolo mě se začali všímat toho, že se jako měním, že teda jako opravdu rostu, že se celkově jako mění moje stavba těla, že jsem i jako rozumnější, že vlastně nemám potřebu vůbec jako dělat ty věci, co jsem dělal předtím, že vlastně už jsem takový vyklidněný, protože reálně já jsem se v tom fitku dokázal fakt jako zabavit a fakt jsem se dokázal jako uklidnit a celkově to byla přesně ta fáze, kdy já jsem viděl to, že tam je nějaký prostě progres, že tam vidím za sebou nějaký ten výsledek. A to byl ten důvod, proč jsem si řekl, OK, tohle se mi líbí, tady zůstanu prostě určitě na furt, už prostě nechci nějakou změnu. Líbilo se mi to prostě, že jsem mohl chodit do fitka, zlepšovat se, pracovat na sobě. Líbilo se mi to, že jsem si dokázal prostě už pak vařit sám, že jsem si stravovat nějakým způsobem jakoby líp. Furt to ale nebylo ono, furt to bylo prostě o tom, jak jsem říkal na videích, že jsem si myslel, že jsem snědl tolik, ale snědl jsem tolik, proto se mi nedařilo. Samozřejmě nějaký jakoby progres tam byl, protože já jsem fakt byl jako podvýživený, já jsem byl hubený, utáplej a progres tam fakt jako byl vidět. A zkrátka po tom všem, co jsem si v tom fitku za ten rok a půl jako prožil, tak jsem si jako uvědomil nějaké jako hodnoty, nastavil jsem si trošku jinak jako ty svoje to očekávání a tohle. A celkově ty lidi samozřejmě okolo mě na mě taky začali koukat úplně jinak, protože si řekli vlastně, tyjo, on jako maká, on jako progresuje, že jo, tak je to jako fajn, to se respektuje. A mě to samozřejmě taky začalo dělat jako velkou radost, začal jsem se celkově na to nahlížet jinak. Řekl jsem si vlastně, že to jako chci tohleto, že samozřejmě se mi i líbí to, když mě někdo chválí, líbí se to podle mě úplně každému, nebudem si tady nic nalhávat. A řekl jsem si teda jako, že jo, že fitko je asi moje jako. Ale furt to bylo takový jako, že jsem tam jako, neměl jsem vůbec takovou tu strukturu, neměl jsem vlastně vůbec nějaký systém, neměl jsem nějaký řád a bylo to fakt jako o tom, že jsem fakt jako byl jenom gym rat de facto. Co jako chtěl fakt jenom svaly, líbily se mi pumpy, prostě miloval jsem pumpy, miluju pumpy teda i teď jako jo, ale bylo to fakt jako hodně o tomhle. A v tomhletom rozmezí se mi hodně změnily ten mindset, celkové myšlení moje začalo fungovat úplně jinak, protože jsem si uvědomil, že když teda vlastně něco chci, tak si proto teda jako musím jít a musím tam tomu obětovat nějaký čas. Protože mě osobně, to říkal i můj táta dřív, ale zkrátka asi mi to v tom věku prostě nedocházelo. To fitko mi ukázalo, že teda OK, chceš něco, makej pro to prostě a udělej něco teda navíc. A dneska už vím, že prostě to není jenom o fitku, že to je prostě úplně normální, že to je úplně běžný prostě v životě udělat něco navíc pro to, aby člověk teda byl nějakým způsobem úspěšný a něco dokázal. Ale prošel jsem si zase fází, která byla o tom, že jsem byl jako hrozně až moc přemotivovaný, že jsem to bral tak jako, že potřebuji teď jako být hned milionář. Já jsem v tu dobu vyzkoušel fakt jako několik způsobů, ale tohle všechno byly jako věci, co jsem si řekl, že nejsou vůbec pro mě, že to jako fakt není moje jako parketa, že to je takový jenom na oko. Točil jsem o tom TikToky, točil jsem dřív TikToky prostě jak grindím, přitom jsem vlastně jako negrindil, přitom to bylo fakt jako naslepo všechno. A snažil jsem se tím jako nějakým způsobem prolomit a ukázat, že Ondra Černý udělal progres ve fitku, takže teď můžu udělat progres i jako kariérně. A vůbec mi to jako nesedělo, taky jsem se trošku topil v tomhletom. Pak jsem si prostě zažil takový ten největší můj jakoby pád, co se týče té postavy. Byl jsem fakt jako hubenej, zubnul jsem, vlastně já jsem měl ještě větší progres po tom roce a půl a vlastně po 2 letech, po 2 letech jsem měl úplně jako postavu fakt jako na bodu mrazu. Přišlo mi, že jsem se vrátil zpátky, kde jsem začínal a měl jsem rozhozený úplně všechno, měl jsem rozhozený nějakou jako disciplínu, měl jsem rozhozený prostě systém, vůbec jsem se v tom jako topil jsem se v tom hrozně, do toho fitka jsem chodil, jak se mi zachtělo, chodil jsem tam pak i jako zbytečně moc. Pak jsem zase třeba týden vynechal, protože jsem prostě neměl vůbec jako energii, sílu. Měl jsem hlavně i těžký období v tom, co se týče školy. Druhák, třeťák, čtvrťák byl těžký, to pro mě bylo taky hodně těžký.
Tím pádem jsem prostě zhubnul, jelikož jsem měl stres a vůbec mi to jako nefungovalo. Hoši, ale já jsem asi největší progres fakt udělal tím, že jsem se sám vzdělával a že jsem se šel prostě na rovinu ptát i lidí, kteří prostě byli zkušenější než já. A díky tomu jsem prostě sbíral nějaké zkušenosti, nějaké informace a celkové znalosti, hlavně z praxe. Ale co si budeme, prostě ta praxe je potřeba a dneska je prostě extrémně moc lidí, kteří jsou extrémně moc chytrý, protože existuje AI, všichni si všechno najdou, všichni jsou prostě přechytralí, píšou komentáře, prostě tohleto, jak ty seš úplně hloupej a přitom potom vlastně zjistíš, že si to oni jenom hledají někde, vlastně ani necvičej, snaží se jenom jakoby nějakým způsobem rozhodit třeba v tom komentáři. A s tím jsem se třeba taky setkal už, takže jako whatever. Samozřejmě můj progres spočíval i v kvalitní stravě, v kvalitním jídelníčku a všeobecně jakoby ta strava u mě udělala extrémně moc. Zlepšil jsem celkově svou techniku. Jako poslední věc, extrémně důležitá prostě jako regenerace. Já prostě teď momentálně stávám v 5:30, kdy se snažím chodit spát nějakým způsobem jako dřív, ale samozřejmě to občas nejde. Jak není regenerace, ty svaly nemají jak si jako odpočinout, jak zregenerovat a nabrat tu větší sílu a tím pádem padá pak úplně celkově jako výkonnost. A zkrátka, kdybych to měl celý jako shrnout, tak vlastně za tu dobu, co jsem teď začal pracovat nějak se sociálníma sítěma a začal tak nějak trošku budovat ten svůj brand, jak už jsem to zmiňoval, tak jsem začal prostě pracovat a podnikat s tím, že dělám prostě coaching, dělám vlastně de facto dream job, který jsem si vždycky přál a extrémně to baví, extrémně to naplňuje. Vím, co chci dělat, už teď jsem prostě jasně nasměrovaný a je to úžasný reálně, jako tenhle pocit. A samozřejmě sociální sítě dělám teď, říkám, 4. měsíc a je toho ještě hodně přede mnou. A já hlavně celkově furt cítím to, jak se fakt neustále jako zlepšuju v každém de facto aspektu, který si já jako zvolím, že se v něm chci zlepšovat. A opravdu do toho rozpoložím nějakou svoji jako píli a snahu. A to je to, co mě extrémně baví a co mě extrémně jako naplňuje. Miluju aktuálně svůj život, fakt si to užívám, jsem za to extrémně rád, že prostě si to můžu tohleto jako dopřávat, i když prostě to fakt někdy je extrémně těžký a vy to ani třeba tolik nevidíte. Každopádně tohle to bylo takový první video, kde jsem prostě chtěl hlavně rozebrat můj život aktuálně, co se mi, jak jsem si celkově já otočil život z nohama. Příští video můžu třeba víc rozebrat zase do té mojí postavy, víc tomu dát takový deep check a určitě mám v plánu sem pravidelně natáčet videa s tím, že budu točit nějaký svoje dny a víc tomu dát nějakou jako příchuť, jelikož vlastně od toho YouTube je. Ale tohleto video bylo hlavně o tom, aby jsme se poznali, abych se otevřel trošku víc, abych se vypovídal a nějak jsem to začít musel. Takže tohle je asi všechno, co bych chtěl říct v dnešním videu. To video je, si myslím, dost obsáhlý. Je tam vlastně úplně všechno, co jsem chtěl říct, ale chtěl jsem se o to podělit, chtěl jsem jenom říct, proč to vlastně všechno dělám, jak to všechno začalo. Takže jestli se vám tady to video líbilo, tak mě určitě můžete podpořit. Budu mega rád za nějaký support, za nějaký feedback hlavně a vidíme se zase příště.